Teď zjistím, že mi to spadne. User joined your channel. To jsou tak hnusné skály. No, no, to jsem se chtěl zeptat, ano, ano. A už to tam je? Nevím. To se rychle zaplní, že dneska? No, už jsme se s Erikem pro všechny, jo, jakože, ačko se asi velice rychle zaplní, tak jdeme na Bčko. User disconnected from your channel. Už já ještě odskočím a za 2 minuty jsem zpět. Už jsem slyšet? Ahoj, jo. Ano, ano, ahoj. Ano, super. Tak zdravím. Ahoj. Taky Marťas. User joined your channel. Zdravím, kluci. Ahoj. Čau, Jirko. Čau. Tak kde jste? Na Bčku? Jo, jdeme do Bčka. Už jdu. Jsem si nevzal heslo.
Mám, to už jsem si nahrál dávno. No však já už to mám. Já už jsem si to přes týden jsem zkoušel ještě ostatní mapy, víš, z Kondor klubu. Heslo funguje každému. Jsem připojen, Zlatím, takže... Ano. Určitě někdo napíše New Zealand bez EA, jsem si jistý. A s vlekmi nevyčkávajte, je tu malé letisko a nevím, jak tam vyzerá grid, keď se postaví 30 aeroplánů za seba, či to nebude krídla lámať. Tak co, jdete na Ačko nebo na Bčko? Jirko, teď se o tím bavíme, na Bčko. Já jsem si byl oskočit, na Bčko, dobré. Kdyby som bol vedel, že sa toľko ľudí nahlási, tak urobím Ačko, Bčko, Cčko a Dčko opol, ale všetci majú čas, hlásia sa na poslednú chvíľku. Jirko, Adam, ty máš Ventusa? No jo, tak jsem si ho vzal, no. Ty horal, si neberieš trojku, čo si vždycky berieš. Já jsem nevěděl, na čem se poletí a nějak jsem si toho nevšiml, že je nová scenérka, tak jsem ji pak musel stahovat, ale už jsem byl přihlášený, no. Tak tento Zéland oproti tomu, čo jsme lietali predtým, už má aj nějakou termickou mapu. Jo. A hlavne tu sme ešte nelietali, to je tá severnejšia časť južného ostrova. Takže tu nemá nikto výhodu, že by poznal nejaký terén. Je nie, že by tam Paľko bol v reále lietať. Ne, to je daleko. Ešte nie? Ho? By si mal zbaliť Arkusa a poslať ho tam. Oni tam lietajú vzoru nohama. Ty jsi tu nechal jenom ty robíny, nebo co to je? Zdravím pánové, spolek. Nazar Hamzi. Ahoj. Tak snad tu nenechám dynamika, ten tady jde vyblekat dole tím kopcům. Zdravím všechny, ahoj. Čau Tomi. Ahoj. Jak to vyzerá na gride, ještě vás to neposouvá moc dozadu. Na tom ještě nejsem. Kolik se vlastně vleze lidí na server? Povolil jsem 60-60, jo, však se tam na poslední chvíli nějakých 112 lidí bylo na poslední, co jsem poberal. Čau, Rudo! U sebe vleku? Já tež. Teď jsem na takovým jezerem nějaký. Na nějaké černé. User disconnected from your joined your channel. Já jsem se nedal hodu do XSORu. Ne, jenom letadlo. Mm-hmm.
Vážení přátelé, vítám vás, zdravím vás k vašim přijímačům, obrazovkám, počítačům, noťasům a tak dále. Jo, dobrý, já si tady je ticho hrobový, jak je nevěděl, jestli mi to funguje. Dobrý. Dáme si vánoční soutěž s názvem Xmas 21. Je to už kurňa hodny. Ani nevím, který ročník. Ale budu hodně kývat hlavou, protože mám vlevo vedle sebe XTSOR, takže to budu dneska potřebovat hodně. Takže přeji příjemnou zabavu. A já tě nevidím. User disconnected from your channel. Jo. User joined your channel. Jsem tu nějaký půl metr. Metr. Bože, ty jsi vyvlak... Jo tak, aha, ty jsi byl za mnou. Bden. To je úplně prd. User disconnected from your channel. User joined your channel. Dobrý večer, ahoj. Čau, Lubo. Ahoj, Lubo. Čau, Lubo. Ahoj. Čau, Lubo. User joined your channel. User joined your channel. So level. Ale na kopci je mrak. Jdu na kopec na mrak. Aha, ten mrak je jinde. User disconnected from your channel. To už se vrátíme na ten první mrak. User joined your channel. Ahoj. Jo. Ahoj. Ahoj. Tu je jakýsi jakoko?
predpokladám, to je moderate jak svinia, čo? Dobre. Ty bol tam na tom konci? A všetci sa držte Hanza dneska. Áno. On to tu pozná. Jestli chcete byť 30. Průměru, 30. Tak, tak vysoko. Držte. Tak vysoko Hanzi. No. Už za 100 lidí klidne. Ale vlastně kecám, protože teď už jich je tady 67 nebo kolik, tak to jsem přehnal. To jsem hodně skromný. Hanzi, zaregistrovaných je 112. No. Takže 30. miesto je úspech. Veľký. Áno, to sem úplne pohnojil. Polotočky jo, polotočky ne. Jsem si teď uvědomil, to jsem byl hodně nafoukaný teda s tím 30. fakem. Jsem dejdio. No tak třeba na tomhle serveru, ale tady jich zase není 30 ještě. Co ty, Jerry, už jsi vevnitř někde? No už tady točím nějakou, něco nad metr. To je dobré. Asi metr? Asymetrický stup, no, asymetrický jo, jo, stupak jo, jo, točím. Jo, přesně tak, no. Zesililo. Si píš, když tam jsou vysoké kopce. To jo, ale na tom prvním rameni to máš napříč ty žebra většinou. Chodí 290, 320, 330. Takže na mým Zelandě co mají Robinu, to jsem nevěděl ani. A čo jsem tam mal nechat Hanzi, dynamika? No to ty nemůžeš ovlivnit, co si Nový Zeland tam doexportuje, to mají, že jo? Ale bože, však jsem ovplyvnil, že máte všetci Robinu. Ty přece jim do toho nemůžeš kecat vůbec přece. Ergio. Chcel by si tu za kosačkou na trávu stupat s ťažkým 18 metrov? To by, že jo.
Hlavně ne tu chrchlu pipe. Jsou tam iba robiny, ťahajú pekne rýchlo. Když nemáme čmeláky. Lanťáci. Azar, azar, poď. Ty vole, nerypej. Já vám to tady dole rozbiju, můžu. Dobře. Hanzi, ještě, že si nešel na Ačko, tam jich je 51 už. Co, já to věděl, to ani náhodou. To je niečo, čo si nemôžem dovoliť, ako dáva tento broťaz, že bez ikon, lebo to by tam bol jeden veľký masaker. To by bol karambol. Teda dúfam, že ten jeden kilometr im bude stačiť. Tak jestli budú lítať hodne rýchle, tak ne. A pekné malé letisko tam pod lesíkom je. Jirka, Adam už tu so mnou nie, už ho odfúklo do kopcov. Ja už som vysoko, že mne nevidíš. To je na čo dobré, okrem toho, že zafiltruješ? To je dobré k tomu, abych sa dostal do startovacího sektoru. Ja som videl, jak ťa odfúkáva. Ja tu na hrane, prosím pekne, svahujem, už 1700 mám 1900. Jerry, a tobie to tam nieco dáva v tom zavetri, ako? A Jerry už letá za vetri, aký volej. Koľko si neletil, pohoda. Janko, priznaj pohoda, sa. Pohoda, hele, tady je 1,7 dole, úplne paráda. Tak to jo. Máš vodu? To čo hovoríš, svoju výšku? Ja dúfam, 1,70 alebo... S čím letíš, Jerry, ze Skandy? Ne, s Ivekem. A s Vlekem. Vidličky, lyžičky, nože, už je tu? Ještě ne, jako jestli přijde fakt v jeho čas, tak půjde na server Y. Hledám, či dneska letí Ferdinand, nevidím nikde. No ja som musel zaletieť ke kopcu, mi sa tam pod mrakem nedařilo. Ale pozerám, že si Will Suchomel up, takže meno si zvládol prepísať, ale CN-ko už nie. Tak up to je ako nahoře, no. Tu točí mrak. Ole. Kto je Ole Harmer? Ole Slavíče. Jsem se mluvil teďka nedávno, ale jsem se ptal, jestli já je pak ten má aktivity hory teďka.
Martias, už lítáš v okruhy? Kde? V Friedlandě. Tě ne. Co ty za... Co? Iba keď hlinu vozil, tak do kruhu chodil. Co ty o tom víš, jako? Všetci vedia, celá republika. O ježišmaria. Když se na to všichni těší. No, hlavně ty, že? Jo, jo, jo. O, kurva, už je tu. Dneska nějak brzo. Přehnal teda. Myslíte, že se bude dneska trápit? Přijímám stávky. Bude. Dneska to bude katastrofální trapení. Domů dvě hodinky zřejmě. Pustil kozy dneska dříve. Já ještě furt učím tam, jak jsem byl. Tak Hansi, zatiaľ je 51 plus 24, 75 ľudí zatiaľ letí. To snad ešte nebylo, človek. A bolo aj minulý vianočný pohár, bolo ešte viacej. Ešte ktoré miesto minúty? Typuješ, Hansi, že budeš? Zatiaľ je 75 adeptov. 43 celkovie, ďakujem. A to si ešte povieš, jak som dobre letel. Perfektní. Marťajs? Ano? 29.30. Měj zapnutou kameru, já budu u dcery a budu něco popojit a budu tě sledovat tvrdě. Chceš se poblít, jo? Dobře. Budeš nalepený na svahu, tak nebudeš moc mrskat hlavou, budeš zoufale čumě dopředu. Ale neboj, to já se zrád budu dívat. Si. To jako tak tam letíš jako napřímo, jo? Kolik máš výšku? To máš 10 kiláků. Jo. Ano.
na hodina. Kladla. Tak chlapci, hezké rozbití huby. Jo jo. Tak tobě taky. A oh, dobře, no děkuju, pri tobě taky. Jasné, keď skončí join, tak 74 lidí se chce vypnout. Ovco, koľko reštartov dneska typuješ? Kolik můžu? Až po fluter. Dobře. Máš 2 hodiny na reštarty. No jo, ale pak už bude tmá zas tady. Nevadí, to vtedy lietě, ale mám podešva, vtedy to najlepšie rosí. Chlapci zo Schleichera by ťažko zaplakali, ty vole, ani jedno ASGčko. Môžete štartovať, Jirka, tam už išiel. Áno, poďte. Super, takže sa môžu vrátiť, jo už. Takže dám hlas, čo nás tam čaká. No hoši, zajímavé veci, ako. Jako máš výšku, tady? Vítám všechny. Čau. Často a veselé. Čau. Ahoj. Čau. Já mám těž 14 člověk, za chvilku budu na té špíce první. Já už jsem měl asi vrátit odstartovat, že hoši? Jsem tež ještě nestartoval. Až na to 2 hodiny. No právě, než se dostanu ten zpátky. Kde jsi bol na prvé otočke? Že to to zás ne. Dobrý názov prvé točky, tu taky. No. No já mám teď nějakých 1300 a teď jsem na té první špici, teď. Ty jsi ještě na tom svahu? Jo, už je vidím. Ale dneska poletíš opatrně. Jo.
Ty to nepoznáš na Novom Zélandu, tam nechodíš každý druhý víkend. Ještě tam to ve Větroni vypadá trošku jináč obraz, jako, než co je na tým. Než na pastvínách, že? Když tu mám třeba tablet vedle sebe, tak to je trošku jináč barevně, jako rozlišené ty hory, no tak to nevím, jestli se tam trefím, kde potřebuju. Tož pristáň a opýtaj se tomu rodcov na cestu. Já se budu muset, no. A tak já tu jsem víceméně do počtu, jako já... Už to tu bylo párkrát. No tak tady to vůbec takové hory, to nedávám vůbec. Ale Sebastian tu lítal káva, takže on ti poradí. Já budu rád, když vůbec doletím, jestli vůbec doletím. No ale... Já furt letím směrem k tobě. Já se divím, jo, že ovce se vydám na Nový Zéland. Teď se zeptej, jestli my budeme rádi, jestli doletíš. A tak vy jste profici, vy to zvládnete, levou zadní. Ovco, strašně veľa ovec je na Novom Zélande, bacha na to, aby si neprišlo vlnu. Já budu za chvilku na modré čáře. Strašně hodně čeho? Ověc. No to je právě to, že tu nesmím sednout, jako jo? No. A možno právě proto sadneš, keď tak veľa ovečiek preberaná tam bude. Někde jsem viděl krávy, že by tu tež někdo namaloval ovce? To já jsem viděl v parlamentu, člověče, nedávno. Já mám 13 a teď budu na modré čáře. Jaký máš vlastně kilometr? A tak to je těžké údolí. Hanzi 78 na C-čku, sutraja. 78 a co? No ktorý budeš, no, dokopy letí 78 zatiaľ. No, tak to sem čepí, hodne. Ja to mám spadky 20. Keby si chcel byť 30, to zodpovedá asi tomu, keď letí 20 ľudí, že si 7, 6. Já myslím, že půjdeme jako vlevo. No, tak si po 55 místo, někdo se snad rozbije, nebo... No, ty se žijí tím pravým údolím úplně doprava? V Prahe jsou skromný lidi a... Znají si možnosti. Já to myslím prostředkem. Jo, já jsem se teď na to díval, no. Jo, tak jsem mě nepochopil. No a potom co dál, jako, no dobře, no já vidím, já tam vidím jasně ty svaly nahoře, no. Dobre, letím zpátky. Tu je někdo pode mnou. Nějaký koko. Ahoj, Jirko. Kterého Jirku si se mnou mluvíš? Ano, ADX, ne, seš, teď. To jsi až tady, jo. Jak až, jenom. Ty vole, tak Jirka už letí pol hodinu. A ty se teď dolíte? Ne, já teď jdu zpátky. Ne, já se už pol hodinu vrací a z prvé otočky. A tu je druhý nějaký adept pode mnou. No zase, Martin, když sebou mrskneš, tak to stíhneš obletět celý. A keď sa ti nebude páčiť rýchlosť, dáš si to ešte raz? To je ten nešpatný nápad. V podvečernom slnku. Áno, áno. Nazdár, Jerry. Oj. Trasa je na druhou stranu. Som to poplet. To sú šmíráci, to sa boli pozrieť iba, kde poznáš. Vidíš? I Jerry tam letí.
Tých ani na kúpalisko nepustia, lebo všade šmírujú. A kde si? Džugovi doma dzigli hodinky. Jak je taková ta fajfka jako takové? No jak je to Y? Ovca, pozor, Hans ešte nevyrazil, čaká na teba. Masakra. To pán Podešva, ktorý prišiel pred minutou, tak ušli hluboce nade mnou. Teď to letel OL kolem mne? Toto tady nezná, ale... Tak to točím jenom z koupách, to je všecko. No ja si zase naposledy nalejvám červený, pretože pak už nebudu mít ruce na to asi. A co dál potom plánuješ? No já jsem dělal právě tam tou stranou, teď jak jsem potkal ty lidi, co tam letěli. Ne. To jak je modrá trasová, tak první modrá naraží na ty velké kopce vlevo nahoře, jako zapadní. Protože tam teď jsem tam potkal hromadu lidí, co tam letěli. Ty jdeš tím nejdelším údolím doprava úplně, tu největšího kejku až první, jo? Martio, zahoj! Nazár. Všecko má prešmejděné ten Friedland. Jo, tak to je to, no tak to je to nejdelší údolí, jasné, jo. No přesně, to musí být. Už aj vieš, že sú benzín pumpy po trase, ne? Inde kúpim cigara, až sednu. Jak cigara, doutníky, sakra. Tady je DC přede mnou. A 123 tu je. Jo. Jirko, já tam pridaj, Hans vyrazil. No jo. To vyrazil dveře? Zrovna jste mě žena šla něco zeptat a začal flatr. A jak to dopadlo, Honzo? Čo flatrovalo, lietadlo či žena? Dveře. Ne, tvojí cestou.
Já točím teď na tom jižním citu toho sektoru. Teď vidím R1K. Teď. Ano, ano. Jsem tu nějaký 2,5. Teď mám přesně 1450 a mám 3 metr. Co to šustí? To ty? Já už vidím. DDA, nebo co to je? A teď je pode mnou ještě jeden. To bylo dobré. Já se zeptám. Tak co, doma neuslyšel? Ne. Já se hledám, kudy mám letět vůbec. Když ta mapa je úplně jináčí, než co mám na GPS-ce. Na té GPS-ce to jde změnit, jako, jestli víš o tom. A nevím jak. No teď už ne, to v briefingu. No. Ty už máš zelenou, že? No. Tak to přeju šťastný let. No, to mi dal teda. Tak já se v tom vůbec nevyznám teda. To naskové hruza teda. No takže to bude první, chlapce, jo, jako. Třeba chodit 3 minuty před páskou. A tak to asi nevěděl ani, že to nic takového jde udělat. Po tolkých rokoch nevieš, že sa dá prehodiť mapa? Ne. Co už je? Ja sem plnohospodár, ja to aj kto ťa to učil? Neučil ťa to náhodou volca? Tako startovať. Ty vole, nevím, jestli sme nevynechali túto lekci. Ja myslím, že jo. Roman zrovna chybiel, no. No, mám ťa aspoň tady, pod sebou, hele. Jo, ako. Vy 4 a tam čakáte. Já už jsem zabloudil teď, tak ještě pak poletím. Martěš, tak ty jsi nechal takovýhle želízko pro sebe, jo? Chlapci, musím vám nějak pomoct. To je pravda zase na druhou stranu.
Nevím, mám mu to říkat jako nebo... Já bych řekl, že teď už je pozdě. No, teď už ne, možná, že se odhlásit, půjde na tečko. Ne, no Majs, příště, jak budeš na mapě, tak pravou myší krík. Teď mu to až 30. Když klikneš v briefingu na mapu pravým, no, tak tam se ti objeví nějaké cipoviny mezi tím maps a když najdeš na ty maps, tak to můžeš změnit. Jo. Někdy jo, někdy ne. No, no ano, pokud je to v nabídce, že? Kontrolná otázka. Romane, dal jsi si testovací server? Jo, to jsem zkoušel včera. A to jsi letěl bez PDAčka, tam jsi si to nevšiml. No, to já jsem se díval, já jsem nevěděl, že bude ta mapa jináčí jako v tom briefingu, než tady na tom. A však PDAčko máš stále rovnaké, keď si ho neprepneš. Víš co, Romane, kdyby náhodou tě znervozňovala ta zelená, tak si to přepni a ty máš bílé celé, jako. Jo, bude to lepší. A poletím jako kdyby batoh, jo? Přesně. Jo. No, tak já poletím dneska batoh, kluci, jo? Takže klid. Běž za kulíčkou a to dáš. Tak, asi no. Já se tam blížím. Letiště mám kousek vpravo vedle sebe. Batoh by tu bol pekný, kurník. Preletíš jednu sniežku a hneď sa ti ukáže ďalšia sniežka. Ďalšia a ďalšia. Tady by to bolo v prdeli. Hele, už vidím ten dračí zúb, tam to bude pekné. Tam si tu ďuru tam? Jo, už to vidím. Si jo. To jsem já. Aha, tady někdo je pode mnou. To jak? Je pode mnou, už je za mnou. Tady krouží něco. Jirka Suchomela, ty jako nejdeš dneska tež, nebo co? No, já jsem se tu dlouho plazil po kopečcích, tak jsem už nabral výšku a letím ho startovat, no. Bo myslím, že v 8 hodin zavírají bufet dneska večer. Já mám s sebou řízek a lahváče, vydržím. Dobré, ale kemping, teď bude zavřený všechno, rozumíš? Já jsem teď vlevo, na sektorové čáře přímo. Tu jsi ho startoval, jo? Já fakt nemám tušení, kde mám jít, ty jsi mi do toho hodil vidle docela. Dobrá, tak já teda letím. A co dáří? Já se někde potkáme. Jako je to pod čarou, ale těsně vpravo pojedem. Pod čary.
Tak jsem to všechno startoval. Nějak to tu stichlo. Vy tam vepředu asi už to máte zajímavé. Už jsem se tu otláčal nohami od svahu. A už jsi viděl ovečky nějaké? Ne, veveričky, ale byly velké jak ovce, tak jsem byl dnes. Jestli ta veverka měla rohy, tak to byla ovca. Jde na to s jeskom točit 130 proti svahu. No, to se dá. Přesně už. Na které dom, jak to dotáčáš, už len stovečku som tam mal. A celé sa to klepalo od radosti. Jo. Eriku, prosím tě, já tady letím přes nějakou část, která je úplně šedá. To mám blbě stažený. Asi ano. A není to špinavý sníh? Ne, je to úplně šedý všechny. Zatím to teda letí, letím do nějaké části, která už je normální, ale tady to je úplně... Co si nestalo všechny textury? No já jsem je stáh, ale to je jenom taková malý úsek tady, nevím, to nemůže být. Je to čtverec? No, když je to čtverec, tak ti tam chyba texturové DDS. Rudo, je to čtverec?
No tak to já nevím, to nevidím z hora, že jo, ale má to ostrý hrany, no tak. No to musíš vidět z hora, ne? Nebo ty jsi nízko, jo? Já jsem 1400, ale nevidím z hora, ten půdorys. Asi je tam chyba v tom stažení. Keď doletíme, tak ti povedia, koľko tam má DDS, je to je najlepšia kontrola na počet. No mám tam asi 8600 něco v rozbaleném stavu. Asi to, 9. Toľko nemá nikto, takže to máš asi ešte aj z Austrálie tam DDS. No já jsem to stavoval blbý, já jsem se s vámi pak chtěl po letu dohodnout. Já jsem po dvou letech stahoval pomocí toho nového programu. Snad toho tam víc nebude těch chyb. Kurňa, tu je kopcov a kopcov, čo som komu urobil. Já jsem to vyfotil, asi. A ovca ty krut málo hlavou, lebo už ťa sleduje Broťasov otec, už má nachystaný prehliadač. Jo. Budu se snažiť. Iba pred seba pozeraj. Daj si ten fixný golier, čo si dávajú, keď máš slomený krk. Dneska krúť, zejtra taký krúť, ale pak ti dvadí ďalší. To je kamoš, ty vole. Ti dají krk do výpsu, do nějaký sádry. Aspoň prvý otočak dám, čiastočný úspech. Co to je? Hanzi, tak dokopy letí 81 ľudí, som tu práve zrátil. To je masaker. Tak ja sa posouvám, 62. jo. Tak to je dobré. Hanzi, netlač sa tam, o to sa tam bije už. Roman hovoril, že tam bude. Ja, Roman, no. Já už se vyvaním
Až se tady srovná s tou zelenou. Romane, za kuličkou, prosím tě, jo? Jo. Romane, víš, proč jsi se ztratil? Viděl jsi pána Prstěňou? Neviděl. Tam byl taký, se to volalo, že Mordor, tak to se prostě tu natáčalo, takže jsi v Mordore, jak se nečuduj, že jsi se ztratil. A tak to už se nedivím teda. Tak to jsme v prdeli všeci. Žádnou ikonku jsem ještě neviděl od startu. Byl jsi první, no, co chceš vidět? A však nešel jsem první, tu vyšel Děka, tam jeho naháňám. Jirka už je dávno na třetím. No ale Erik už tě určitě někde podlítnul. Že stále nevím, čo urobiť po jedničke. Stále mám variant A a B. Zvol variantu C. No to tak asi dopadne. Jako crash, ne? Odbočím doprava na Šumperga, je tu. Je tu pradet někde? Určitě, tu je samý pradet, keď sa Myslíš na tým spíku? Ten tu není. Pemretka taká, že aj v Namibii môžu ísť handry fajčiť. Škoda, že Miro Kučera nemohol, ten by si tie kopce užil. Čehám si. Miro je na jedničce? Ne, práve že neletí vôbec. Vôbec, jo. Ani zaregistrovaný sa mi zdá nebol. Tady má... možno je niekde na chate alebo niekde. Eriku, tady má jednu fatru vedle druhý, veď? To je, to ja mám ešte mapu, keď si to predstavím, jak to letí chudák Roman, že ani nevie, kde je a v kuse sa mi kopce. Ty vole, no. Romane, máš tam kopce? Všude se podívám. No ale na tom PDAčku přece nic není vidět, ne? Nějaké kopce, tak tam mají rovinku. No tam jo, ale dělám jako, letím batok, jako takhle, no. Ty vole, JKK už je na to, už má předbehol. Teraz jsem dobehol JKK. To znamená, dobrý stoupák. To já nevím. Točí tu Hanzové prdy vody. Jo, aha. Jako já? 66. Jsem viděl, že tam někdo točí. Myslel jsem si, že to je Jirka, 3 kiláky před otočkou a to je JKK. Já už letím po těch vysokých hřebenek. Říkám, že jsi mě podlít někde už. Já jsem 4 kilometry. No tak stretněš tam je koko. Můžete lítat takhle rychle, proboha. Vík jsou tady svaje, Ondro. To si ještě nevšiml, tomu neprezrádá. No. Po těch můžeš letět 200. Zas někdo provokuje. Můžeš letět 200 po nich. No, chvílkama jo. Keď sa nebojíš aj 300.
A čo teraz? Baborát. CG. Hele, tak jsem asi vysoko, protože jsem nikoho neviděl. Pokud je teda 1700 vejška velká. A to máš 400, kde si? Tu si? To si ty hore. Ja. Odkiaľ to ideš pre Boha? No po svahách jdu. A jak si sa dostal na tento svah? Čo máš mapu od Romana? ty si letel pod čáře jako nějak? Samozřejmě, jedině. Tak to já jsem se vydal jinam. Ale optimálně se nepohybuju, protože se seznamuju s novým joystickem. Není to ono. Aha, máme to na co smístit. No jo. Hans těž neletí optimálně, lebo letí so starým joystickem. Já ho zase mám vyvaklanej, tak to je to samý, no. Honzo, jak můžeš tenhle to vyvaklat, to nechápu. No, já ho dokážu přetrhnout dokonce. Co, ty máš blanika tam knipl, nebo co? Hele, musíme něco udělat s tou pružinou, je moc silná, no. Ale když se snaží, musíš se viacej tak najest, přetrhnuj pružinu. Ano, ano. Mám 56, a ty? Takže to se někde musíme potkat. Začíná mít staženou prdelku. Já taky. Čapato. O, tak Čapato? Je to tu krásné. Kurva, teď mi tady blikla pošta, vole, slevomat. Hoši, takže můžete si vybrat, kdybyste něco chtěli. Ty zase letíš pro diváky, viď? Jako, že budou hryzat nechty. Ty jedeš teda. No. Mm-hmm.
43. Musel být někde vedle sebe. Já jsem teď překročil modrou čáru zrovna přes chvíličkou. Traťovou. Jasně. Ty letíš potom údolí vpravo, já to chápu. Jo. Jo, to je už jde si. Vím, já už jim jdu si. A teď už jdu směrem k tvému údolí, teď jdu vlastně skoro po modré. Já tě někde musím vidět tady vpravo. Ty mi musíš vidět vlevo, že? Teď už jdu po modré. Jo, ty jsi hluboko. Já tady budu... Jo, takhle, aha. No ahoj, Rudo. Čau. Vidíš, no, šedý čtverce a už tě dojel. No jo. Šedý čtverce. Má vlčí tmu, tak je dobré. Ty jsi se urval, Jene. Co? Že jsi se urval, jsi tady u otočky. Já? No jo. Já jsem... A ty jsi taky u otočky? No jo. No, jsem šel půl hodiny před tebou. Já nevidím. Já mám 30. 30. Já všichni chodí už zpátky. Jsem něco pohnovil. Jo. Ano. Nebo teď k němu nalitovat, k tomu poslednímu jedenu. Jerry, co ty valčíš? No, plazím se tady po kopečkách. Plazíš se ve 2000, jo? No, jsem měl naposledy na startu. Ale úspěšně se držím, tak dobrý. To jsou dobré zprávy.
No, však právě. Lítám ve stratosféře jako Jirka Adamu, no to. Jo? A to máš dobré. Já lítám jako práškovač, jo, dole, lidu. Takže se mám dívat dolů, jo? Já jsem teď vlevo čaru. Řeknu to ještě jinak, no. Ještě jsem netočil. Ty no. No, dobré. To na co točit? Tady v kopcích. To nevím, kde jsi vzal tu vejšku potom. Co voletím po svahu. Nada rutiny. Čo mám to? Už zase vidím šedou zónu před sebou, čo to je hrůza. Já nemáš šedej základ třeba? To jsem měl taky hoku. Já mám už kus operovaný. Hazard. Ty vole, fazou tež jde k praškařům jako jo? Jenom taková informace, chlapci. Zkoumám zeleň. Thank you.
Nějaký TV mě doletěl. Je to s náma? Hoj, synci. Nazarov, co? Tome, ty tu nesi s náma? To máš Vlček? Ahoj. Co už je na druhém? To už čas dojel, Tome, rovno přistáň. Už jsem dojel. No a nemá mapu. No však právě jsem teprve tam, kdo to čak, kdo jste. Se srovnal s tou zelenou. Nevím zase Jirku a Adama dohnat. Honzo. Čauky. Ježišmarjáno, tak už se za mnou blížíš. Před chvíli jsem viděl Romana. No, trošku bloudím. Mám říkat já.
Tak už je váš Eriku, co? A ještě někdo tu je, ale ho nevidím. Aha, to je pravda. Kopčeková radost pomaly končí. Aha, to je JKK, ale jak prolezol to sedlo, keď je tak nízko, tak to nerozumím. Jo, jo. On šel hodně levo. On to jenom přelít, ale šel po tom levým kopci, víš? No ale aj tam potrebuješ mať 1700 na preskok. Uvidíme. Savrá Mirko, už iba 100 kilometrov doma. No, sme doma skoro. To už sme doma, no. Tí, ktorí nevydržia, môžu aj sadnúť po ceste. A teď už nezabloudíme. No, no. Nekrič, hopky mne preskočíš. Pekne vysoký úvoz, čo? No, a ty padáky. No, tak blbo nafuknutý kopec. Už nech sa to zlomí, kurník. No, už je na čase. Jsi tu někdo? Jo, ahoj. Už mi máš. Jo, máš. To je hezký tady. Tak Jarmo ide po ceste.
Ten nevím, točím. Ten jarmu fakt jde po cestě. Točím. Ty už ho nevidíš, ale úplně jo, dole. Už je nízko. Ty si musel riadne prizumovať a neviem, či tam vidíš do rokliny. Ja tam nevidím. Kolikátej máte, Eriku? Čo? Kolikátej máte? A kam? A kam ešte mi povedz? Na třetí. Ty vole, jak sa volá tretí? Brunerla Buchito 58. Tak se 7 přede mnou. No ty jedeš teda. Jerry dneska vyhrá, bacha na to. Oni se nestydí, veď? No. To určitě ne. No to jsou tady jiný, co si škrtají tisícovky u mě. To se vytočil 2000. To je 45, teď. A já jdu na ty špičky teď. Jako ten by měl mít klid až do cíle. Pokud vydržím na těch špičkách ve 2 kilometrech. Aspoň co jsem se díval. Jsem chytl čerstvý mrak, 3,5. Teď vím, jestli mi to tady bude brát. Jako vysoké. Však tvarek říkal 7x7 nebo 8x7. Thank you.
a stále sama fatra. Tady pode mnou je KK. Jsem tam stále to tlačí po zemi. No nějaký domácí, ne? Karalajnen. Domácí z Finska. To je Fin, jo. No tak jsem se ani nedíval. Že byl ze Zalendu, jak se jmenuje Novák třeba, nebo tak. Hanzi, to by to dneska asi jde, veď, že máš takový humor. No, mně to jde. Všechny čáry, malovánky jsou prdu. Mám teď 160. Jen se utěšuju, že pan Podešva díky mapě by mohl letět o fou zpomalit. Ty seš optimista. No tak pěkně, co bylo? Pěkně. Kdo? Jako já? To je vteřinu. Šel, šel. Jo, jo, jo.
kam letíš? Samé sračky teraz. Teda tenhle mrak, to nebylo nic moc. Tak jsem se na něho spoléhal, že je při svahu. No, tak je to asi ještě daleko. Nazdar, Jirko. Jo? No jo, Jirka asi není dneska na TS. Byl tam. Ale měl nějaký problém, protože já jsem mu viděl, že mluví a nebylo ho slyšet. Který Jirka? Holub. Holub, teď jsem ho minul zrovna. Ferdinand Kumul ne. Máš výšku. Jsem otočil. Šestnáct. Jo.
to už normálně. Kdo si letí přede mnou? Sedmdesát dva. Jaký 336 Antares? Taky Jizvolský.
Jirka Krčmar, jsi tu s náma? Není. Já tež. Bacha, ten dokos na letisko je jemne cez kopec, tak nie, že niekto pôjde na MC-0 a minus 4 metre. To sa mu môže stať aj, že nedoletí. To je úplně blbý, žádnej kapitán. Tak to urob, Hanzi. Já nechci. Já nechci čepičku. Já bych potřeboval nějaký kapičku. Ne, že by si bol rád, Hanzi, kde jsi zklamaný. Jsem zklamaný, ano. Sami profi piloti, čo by si chcel, jaký crash? Říkal, na tu dvojku by tak nějaký kapitáni mohli přijít, no, ale ne tak. No to letí on co v úplný tmě.
zjele na Ačku už sa dvaja nejaký odpojili, tak budím padol Kondor alebo dva kreše. Na Ačku. Jo, tam už sú. No to je dobrá správa. Jirka se dobral na MC 7,5. Jo, to já nevím. Ešte tieň tu musí byť, aby som nevidel ten terén. Že, Jirko, ty si za mnou? Za, áno. Som myslel, že ten Fín. Ten je za námi niekde. A len si počkal, kým som mu
ucentroval do Kozový stupak, víš. No kdež prdě mozem, o který hrbolček, kurde. Bacha, je to hrbolaté před letiskem. No jo. Už jste doma, jo? To ještě ne. Tak ty 2 kilometry, víš? Krát 3. To bych vás tu někde mohl vidět na zemi, ne? No, panáči jsou rychlí, už jsou tu. Ale prdy vody. Prdy vody, já jdu teď přes letiště, ale na druhou stranu ještě. Já ještě stihnem reštart. A ještě si můžeš dělat rychlí. Druhý oblet, máš 14 minut. Že bych to ještě raz dal? No. Já to ještě stihnem, uvidím, jakou máš rychlost, tu budeš rychlejší, jdem ještě raz. Ale nebudu v žádném případě. Teraz to letisko je na kopci, neškrtnout, kurva fix. Teď jsem přímo nad letištěm. Ty vole. To je skutečný. Ale teď mi chybí domů ještě 800 metrů. No, když jsi šel z hodinu po mě, když jsi u mě. Co říkáš? Myslíš, jsi pochvat lečnou. Když šel z hodinu po mě a už jsi těsně za mnou. Nejsem těsně za tebou. Mě teď předlík, Lubáš. Když šel po mě, to ne. Fakt? To viděl. Hlavně si nedávejte na parketu přednost, chlapci. Na parketu? Fakt je na kopci to letisko. Cegé. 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 Ty jo, ovca, nechceš přistát, prosím tě. Jsi trapty s tou rychlostí. Vůbec ne. Mi chybí ještě oši 500 metrů. Čo si tým chcel povedať ako? Že budú 35. Teraz si rýchlejší jak ja. Si trapný normálne, palikový dávaš kvôli. Tam je Kine a toho Schwarzenberga a my máme zase tadyhle tí dva. A ešte tu peca, že je pomalý. Ešte tady je Roman, on co za tým bol. Dobre, ja už mlčím, ja s tým niekde jednu. No áno, Roman sa tiež trápi, pozerám na to. Roman letí batov dneska. Ty vole, pak mu dáte ještě normální mapu. Romane, nezapomeň poslat fotky, jo, o točáku. Jirka tam to už vidí, jak máš rychlost, tak nekecaj, Romane, už to nesom len já. Cegé, Cegé. Cegé. Cegé, kluci. Cegéčko. Cegéčko, kluci. No, novozelandský syn už je taky doma. Jirko, Adam, vidíš Romana podešku, jak se trápí? Vím, že já budu ještě točit, kuci, já jsem ještě v horách. Jo, jo, ten se trápí, ano. A to ví, kde ještě zapadne, ještě tady mezi, bloudí mezi horama. Pozri, jak se trápí ovca. Ten je vytrápený až na kost. Ano, manželka mu vedle udržela atlas, víš? No. Ale má, hele, ještě má 100 kilometrů, už je skoro stejně rychle jako vy. Nezakřikněte to, chlapci. No, ty jsi taky prudkej moc, Martine, tak klid. Jak jsi to myslel, prudkej? Máš prudkou rychlost. Že máš dať pole, ti tu odkazuju z letiska. Diváci nebudu... by se rádi podívali po kraji. Do té vody se dát nebudu, jde to jak břečka. Jestli budeš rychlejší jak já, tak budeš lítat jenom navijáky, pamatuj. Dobré, tahám brzdy. Lebo Paľko chudák štartoval.
pred tebou a je za tebou 12 km. To ja vím. To sa už rieši spolu, pánové, jo. Jako skoro jo? Pro teď mi vypadlo cigáro v hluby, tak možná. Hanzi, bacha, preletí okolo teba ovca. Honzo, kočka ho dokouří, ne? Na zemi. Jsem ho našel. Vstal nějak rád ten vajgl v hubě. Kdo kolem mě letí? No, ovca, co startoval pol hodinu po tebe. No jasně. Tady je na zemi nějaký had? Normálně udělaný, všimli jste si ho? Je klikatej hrozně. Jsem ho vyfotil. Není to řeka? No, nevím, to je nějaký had. Počet, ještě vystočí? Ty Luboši, není tě to blbý, to normálně mi ujíždí s tím Ventusem, já tě vůbec nemůžu chytit. Já nevím, kde jsi. No, 2 km za tebou nebo kolik. Na to mám na nulu zatím. Já myslím, že je v Plzni, no. Právě. Jerry, gratulace. Taky Jerry. Tak Jerry. Tak Jerry. Jerry. Já budu 68. To je paráda. To je konstatování. To nech mě, Jerry. Jerry, vidíš tu ovcu? Už ho hledám. Kristeláho. Tam nemáš retardér, Martias, nebo co, vole? To zapomněl z kopce brzdit. Roman už predlieta ľudí, čo štartovali pol hodinu pred ním. Martine, ešte řekni, vole, že tam to, ty vole, ešte, že máš doktus, vole. Nemám ešte, mi chybí. Ty toho nedoletíš, ty vole. Musím. Nemusíš. Ah, dobře, no. Ale bez točení ten doktus nejde. No, nejde, no.
to je jasné. Aspoň Rusák tě potěšil, Jerry. Jak mu se gešpuješ něco? Ze slušnosti. Psí kusí. Boží CG. CG. Gratulace. Děkuji. Jsem tady odločil teprve. Ujel. Asi vidím ten tvůj nový mrak. Ty kráso. Co to bylo? Vole, teda. Čo robíš, vole? Já jsem chytil o ten pytel tady. No, to najlepšie na pytel ísť do pásky, jako, co se mi platí. No, ale mám kompletné, je to dobrý, no. A chvála Bohu, si dopadol až za pásky. To bylo salto, teda. Dobrý, veď. Já jsem to zrovna zahlí, tyhle to aero letělo vzduchem tak různě. Aspoň nemusím přistávat, veď. Ale nasral si Jerryho, tak rýchlo utekaj zbierať trosky a preč z letiska. Jo, já půjdu. Já stejně musím zítra ráno do zábavy jít, takže se s váma rozloučím, chlapci. Ve všema dobře doleďte, hele, mějte se. Jago, Tome. Čau, ahoj. Ahoj, Tome. Čau, Tome. Disconnected from your channel. Dodavatel Martin jsem rád. CG. CG Martin. CG Martin. CG. User in your channel timed out. Dám tě rád, ale jsi trapnej. Channel.
Pavle, sej mi ovcu, za chvíľu ho máš. Koho? Ovcu sej mi, keď ho stretneš. A ja si musím dotočiť. To všetci hovoríte, kurva, v kuse letíte. Jirko, Adam, pozri na toho ovcu. Ja, to jak ťa nemá rád. To víš, ale... Dela machra. A cez pýtel musíš ísť, Martine. Dobře, slyšel jsem. Čo za ping, Tomáš Vlček? A prečo píše BB? Jestli sa mu to neseklo, víš? Mal tam nejakých 65 tisíc, ale prečo píše BB? Aj či to na to, to broťasové, tak to skoro prišlo. To bude asi tým pingom. Aliko, to je kamarát, ten Martin ani na teba nepočkal. Ja, jo. Dúfam, že mu to vrátiš na budúce. No jasne. Sa už bojí na dokuze cez kopečky. Bacha, máš tam niekde Holanda, Hansa. Už ťa predletel. A to je nevletím, človeči. Jak to? Na aké MC-čko si išiel? Sem to pohnojil, tak viem. No, ja si preskočím tady to jezero. Čak,
tam máš PDAčko, tak ti píše, koľko ti chýba. No, píše. Nemám výšku, víš. Jsem to podcenil tady, kurva. No, a je to. Ještě dal Martin, jo. Sedím na kopci. Sedí. Jo, ty sedíš, jo. Jo, 3 kiláky předtí. Jo, prdele, to jsem, já jsem to tak poslal. No, kdybych odevřel kolečeč, jak se možná dojel. Z kopečka. To bylo slyšet, že jsi odevřel. No, tak to jsem tomu dal. A kdybych to nevěděl, že to tam je ten brkůz takhle dobej. No a jedinej tropo jsem tady s landingem. Gratulace.
2 vteřiny, dobrý. To slušný člověk. To jsem schválně udělal zatáčku navíc. Já, tak se nepozeraj na směrovku, lebo budeš nasratý, že si urobil zatáčku navíc. Ne. Hanzi, ty si privolával ty kreše. Ano. To je to, presne. No tak já jsem kreš nedal, ale... No tak. Sed jsem na břicho, no. A hlavně 3 km před páskou. Ano. Co jsem tam předvedl ke konci, strašný. A kdybych to nevěděl teda. No, tak to jsem začal dobře teda. No tak když jsem si to objednal, ale to mi ta 60. místo nebude stačit, jak teď tam. No nic, jdu si zakouřit, chlapci, za chvíli přijdu. Propuď. Jestli tam bude něco, propuď. Tak to... Tak to nakopnu zrovna. Paľko bacha, keď tam uvidíš sediací aeroplán, tak to nie je ešte cieľ. Ja mu hodím svačinu aspoň. To je len Hans s jeho nulovým MC. Aspoň viete, prečo nelietať nulové MC. Teraz si na jeho úrovni, už si za ním. No ale tu je ale moře. Tu je jezero. A Martin Semra ti odkazuje, že má spomaliť. Tak počkej, dám zatáčku. Dělám ovco zatáčku a fazel odbočku. Tak.
Vytáhni vrby. Už máš tu dobré rady od priateľov. To zase krapačka, to je... Ešte máš 7 sekúnd, 6, 5, no 4 sekúndy. Díky. To mi strašne mrzí. Cegé. Gratulujem. Cegečko, Pavle. Jo, díky. Už tam je nejak hustou hangáru. Tak malé letisko, veľa aeroplánov. Ja to asi uklidím. Je tam dráha, dá sa pekne na dráhu sadnúť tam ďalej, tam sú tie šangáre. Teba nežeru už tohle kurva, čo ti to jde po pupku jenom. To je špatne skonstruované. Mali ste niekto ešte problém na dokoze, teda okrem Hanza? Keď ste tam mali MCčko nabuchané. To je pekne ovca, pekne. Miel som problém, dve vteřiny som dal Erikovi. Sa volá slušnosť. Neboj sa, aj tak budeme 17. a 21. To je pravda, ako no.